Trenér Slovácko má za sebou měsíc přípravy. Můžete ten měsíc nějakým způsobem zhodnotit? Tak, tak ten první měsíc byl v podstatě uh, tím hlavním zaměřením takový náročný na, na, velký, velký objemy uh, ty tréninkové zátěže. V podstatě v té úplně v té první etapě těch prvních 14 dnů um, hráči netrénovali vůbec na hřišti. Ta příprava se odehrávala ten první týden tady v terénech, na hřišti, tady na malý umělce, v posilovně, v hale, takže, takže, jsme snažili využít všech možností, které tady máme. Ten druhý týden jsme odjeli na speciální kondiční soustředí do nového města, kde v podstatě jsme kombinovali takovou, takovou přípravu silově dynamickou a s běškama to znamená takové propojení, propojení ty silově dynamické práce s tou aerobní činností na běžkách. No a potom návratu teď těch poslední, těti 14 dní, už samozřejmě jsme přešli na hřiště a, z 90% už se připravujeme pouze na hřiště a snažíme se, ale samozřejmě tu kondici dá na ní pracovat, ale už tam propojovat věci herní, protože samozřejmě chceme už i pokročit v tomhletom ještě před tím odjezdem a o od tím odletem do Turecka. Je známo, že přípravné období je fyzicky náročné pro hráče. A jaký, je, jaký je stav hráčů zdravotní? Tak přípravy je samozřejmě náročnější než normální období, tak by to i mělo být. Je těch tréninků mnohem víc. A co se týče objemu toho tréninku, náročnosti celkový, takže tam určitě ta únava se trochu kumuluje, ale na druhou stranu to období k tomu slouží, aby, aby ta příprava byla intenzivní a trošku jsme zlepčili nebo zvýšili tu fyzickou zdatnost a celkovou kvalitu přípravy toho mužstva na, na maximum. Já si nemyslím, že to vždycky je jenom o té únavě fyzické, ty hráči jsou spolu každý den, dvakrát, někdy třikrát, takže od rána v podstatě až do, někdy do půl šestý, do šesti hodin, takže i možná to je, to je náročnější spíš po té psychické stránce, ale ale já si myslím, že většina hráčů je na tohle to už zvyklí za ty léta, ví, že prostě je to etapa, kterou si absolvovat musí, a, a teď už si myslím, že to na, na, nabere takový obrátky, ty, který baví. To znamená, odletíme do tepla, do Turecka, budeme tam. Budeme tam trénovat, hrát na kvalitních terénech za slušného počasí, takže už tohle to by mělo i víc bavit a samozřejmě, a samozřejmě důležitý je, že se, že se blíží už i začátek sezóny a takže už budeme mít na dohle takový ten reálný první zápas. V neděli odlétá Slovácko do Turecka. Můžete fanouškům přiblížit program, který na tým v Turecku čeká? Tak, tak jako bylo v novém městě speciálně kondiční soustředění, tak do toho Turecka samozřejmě jdeme v první řadě odehrát některé zápasy kvalitní na, na přírodní trávě a trénovat na přírodní trávě. Takže samozřejmě tam už, ten, tam už ta náplň bude vyloženě tréninková, herní, součinnostní a k tomu tam se hrajeme. Čtyři, čtyři zápasy. V tom programu, tak jaký máme, my tam odlítáme v neděli a vracíme se další týden v pondělí, takže tam budeme mít sedm tréninkových dní, do toho budeme mít, jak jsem řekl, čtyři zápasy. Osmýho budeme hrát jeden zápas s maďarským týmem, s Děrem. Potom budeme hrát desátýho, tam by se měl hrát dvoj zápas dopoledne s jedním korejským týmem a odpoledne s, s chorvatským týmem za Pržeč, jestli to říkám dobře, a potom 13. v neděli před odletem bychom měli sehrát asi nejtěžší zápas s ruským nebo s ukrajinským týmem, zatím to vypadá, že by to měl být Ankarm Perm, tým ruský, ruský ligy.